Máte-li nějakou reflexi nebo nějaký referát, který nemáte kam poslat, tak využijte ty dvě možnosti a pošlete si je. Jo? Budou vám opraveny a započítány. My se uvidíme ještě dvakrát v příštím roce, protože v pátek 4. už se učí rozhodnutím její děkanské spanilosti. Děkan, který se oslovuje spectabilis, jako to by se dalo přeložit jako zhledný nebo hezoun. Jo, takže když je děkanka, ta je taky spectabilis a konec konců tam se to, že je vzhledná, tam by se spíš řeklo, že je pohledná. Že? Ano, jo, tak učíme už 4. Jinak pro eventuální zájemce 4. odpoledne uděláme s Thangem, což je náš vietnamský, česko-vietnamský student z 3. ročníku, exkurzi do SAPy, jak to tam vypadá, kdo by se chtěl připojit, bude vítán, to bude tak nějak kolem 1 hodiny, no, odpolední. A ještě bychom si to upřesnili příští rok. I ta další přednáška, tedy toho 13. nebo na kdy to vyjde ledna, nebo 11. ledna, je normální přednáška, žádná písemka se psát nebude. Písemek jste si užili v tomhle semestru dost a ještě užijete. Já v těch povánočních dnech ohlásím, v kterých dnech se budou konzultace konat v posluchárně, některé, kterou objednám, a budou mít statut kolokví. Těch kolokví, která jsou vypsána ke Švandicově knize i eventuálně k některým dalším tématům. To je pro ty, kteří budou potřebovat body, nebo pro ty, kteří si budou chtít body opatřit pro budoucí použití. K této záležitosti organizační žádný dotaz. Žádný. Děkuju a přistoupíme k tomu našemu výkladu, který máme teďka tak rozehraný. Já jsem tady nakousl Konta a pozitivismus minulé a v neděli na nedělní škole jsem se Kontovi věnoval také. Tam jsem přišel na jeden takový dobrý nápad, který doufám, že se podaří uskutečnit. V jedné knize, kterou mám rád a kterou nepoužíváme jako učebnici, i když se informacím a formacím v té knize obsaženým dost věnujeme, to jsou Kulturní dějiny novověku, v tomto případě 2. díl od Egona Friedela, je velmi šikovná, vyhrocená charakteristika pozitivismu, která má asi jednu stránku. Ona je to teda na jednom listě a mě možná pro jistotu, pokud tu někdo má dobrý mobil a je agilní člověk, kdyby si ji někdo ofotil a eventuálně ji poskytl studentům, tak je to docela užitečná pomůcka, s kterou vystačíte při, nejenom při této zkoušce, ale například vám bude velmi užitečná při zkoušce z úvodu do společenských věd, nebo tam pozitivismus musí být poměrně důležité téma. Jo? Když tak po skončení té přednášky, nebo pokud jdete ještě na tu přednášku z kořenů evropské tradice, tak potom to můžeme udělat. Já bych tedy vlastně neopakoval to rezumé z té knížky, ale začal bych tam, kde jsem minule skončil. Já jsem skončil zákon 3 stádií, to znamená, skončil jsem ten výklad, kdy Kont vysvětlí úplně heglovskou technikou, že lidské poznání v dějinách proběhne 3x.
nejprve v takzvaném mýtickém stádiu, které má tři fáze, potom v takzvaném teologicko-filozofickém stádiu, které má tři fáze, a potom v takzvaném pozitivním neboli vědeckém definitivním stádiu, kdy faktické neboli pozitivní poznání bude dosaženo úplně. V tom smyslu totálně. Jo? Bude, to neznamená, že bude poznáno úplně všechno. To znamená, že bude poznáno to, co se poznat dá. To, co je poznatelné. Ano, to, co není poznatelné, je vědecky nezajímavé. Ano, to je Comteovo stanovisko. To je vydáno našim subjektivním dojmům, to nemáme do vědy tahat a implicitně z toho plyne, že to, co není poznatelné vědecky, jako by se mělo řídit tím, co je vědecky poznané. Od Comta pochází to rozlišení, že to poznání subjektivní je poznání pouze subjektivní. Ano, že se to pouze subjektivní má podřídit tomu objektivnímu, tomu vědeckému, protože to vědecké je spolehlivé. Kolega Haláček na té nedělní přednášce se pak přihlásil s otázkou, zdali Comte v tomto smyslu je myslitel orientovaný v evropské tradici platonsky nebo aristotelsky, nebo jsem si splet Haláčka. To nebyl Haláček, to byla moje milá Edita. No jo, no tak a vidíš, já jsem z tebe udělal mužskýho, to je teda... To je freudistické přeřeknutí, ano. A Václav galantně ukázal směrem a... No dobře, ano. Já jsem říkal, že Comte, že to je moc dobrá otázka, protože Comte jakožto myslitel takřka ve všem odkázaný na Hegla, tak Comte byl aristotelik, jo? Ale nevědomky se stal obnovitelem platonské ideje duchovní autority. A to takovým zvláštním způsobem. Ta koncepce duchovní autority je u Comta obnovena. Comte byl hluboce nábožensky založený člověk, původní konfesí římský katolík, který se ale z platonských důvodů přidal k té platonské myšlence morálního náboženství, kterou interpretoval tím nejhorším možným způsobem z hlediska výkladu, které jsem se tady snažil předložit. Totiž pochopil to platonské morální náboženství jako náboženství dokázané. Ano? Jaký je rozdíl v tom náboženství mýtickém, morálním a pozitivním? No, to mýtické náboženství se pojímá myšlenku odpovědnosti za to, jak věci ve světě dopadnou, na základě toho, jak kdysi dávno v té minulosti, která už nemá konkrétní kontury, podobné věci vždycky dopadaly, a z toho se čerpá mýtická jistota, že to tak bylo a že to tak také bude. Babičky ve svých výkladech pohádkových, když ještě je nenahradili televize a různé jiné jako
vlastně nesmyslné pomůcky na ukojení dětské zvědavosti začínaly své výklady bylo, nebylo, jo? A výklady končily a pak žili a žili, až se jim zpřetrhali žíly. Jo, jako happy endový konec pohádky, přičemž pohádky končily happy endově, ale oni byly příšerné. Jako, když bychom se platonsky zamysleli nad našimi pohádkami, no tak vemte si takovou pohádku o perníkové chaloupce. Jo? To je pohádka o rodičovské lásce, která je tam konstatována jako normální záležitost, ale tatínek s maminkou mají dvě děti, Jeníčka a Mařenku, a mají spoustu starostí a nemají moc co do huby, tak se rozhodnou, že Jeníčka a Mařenku dají na adopci divoké zvěry, bychom řekli. Vzpomeňte si na ten roztomilý příběh, jak tatínek zavede ty děti do hlubokého lesa, předstírá tam pracovní činnost, ale odejde, obětuje palici, kterou tam nechá, že si ji příležitostně vyzvedne. Jo? A děti si tam hrajou, blbnou a najednou zjistí, že je noc a že jsou vydány cizotě a zmaru. Vylezou na strom, hledají, kam by se uchýlili, a samozřejmě jediné světýlko v okruhu, to by nebyla ani mýtická záležitost, musí být sídlo Ježibabky a Ježidětka. A jo, a oni se dostanou do špárů lidojedu. Že jo, jako, no jo, ale můžou si za to pitomci sami. No, kdyby nekradli perníček z té perníkové chaloupky, tak by je Ježibaba s Ježidětkem nechytli, ale oni jsou to vychcánkové, jo, posléze se změní v lidojedy, protože ta perníková chaloupka jako už je přesytila sladkostmi a dbají na zdravou výživu, upekli si Ježibabu, a když už ji měli upečenou, tak nepochybuju, že ji také snědli. A celý ten zvláštní kontext, a pak se vracejí veselé domů, jo, a jakoby nic, jakoby se hloupý Honza vrátil ze světa, když snědl ty buchty. Jo, jako ty pohádky mají vlk s tím žraním babičky, jo, jako, to jsou nějaká stará mytologemata, která se uchovala v představivosti, ale jako, že by to mělo nějaké morální podhoubí, ze kterého bychom se mohli poučit. No, jaké poučování vyplývá z té pohádky o perníkové chaloupky? Zřejmě poučení, že rodiče se mají dětí zbavovat, když jsou přebytečné, nebo když jim připadají přebytečné. Staré lidi je nejlépe šoupnout do pece, protože hrozí nebezpečí, že jsou lidožrouti, a podobná jiná morální poučení. Jo? Morální náboženství je tedy něco takového, co tyhle ty staré mýtické představy má vytisknout a nahradit něčím, co je dobrý. A to dobré, to musí být dobré rozhodnutím u Platona. Já jsem tady přece důrazně zdůrazňoval, že Platon je myslitel, který reklamuje víru. Takhle to učil Patočka. Jo. Dělali jsme zde ten rozdíl mezi vírou a věděním. Jo.
Věda, jsme si tady říkali, nemůže být založena na víře. Věda je založena na té jistotě, je to to jisté poznání, na které se můžeme spolehnout a převzít za ně odpovědnost. A teď nám Comte říká, že některé věci poznány nebudou pozitivně, zůstanou tedy maximálně v tom poznání filozoficko-teologickém a ty bychom měli podřídit tomu pozitivně poznanému a tam, kde to nepůjde, bychom je měli podřídit náboženství, které bude na tom pozitivně poznaném založeno. Dneska si musíme říct, že Comte převzal od Hegla také tu myšlenku, že to pozitivní stádium bude vycházet, tedy to poslední pozitivní poznání, které je u Hegla poznání vědecké, jo? Protože fenomenologie ducha končí absolutním poznáním. Jo, teď se dostaneme na úroveň absolutního poznání. U Comta je rozdíl v tom, že to absolutní poznání už se nemenuje absolutní, ale pozitivní. Jo? Ono už není absolutní, je úplné, totální a dalo by se říci, že to je poznání toho, co je poznatelné, zatímco absolutno shrnuje i to poznatelné, i to nepoznatelné. To poslední stádium u Comta je to stádium Heglovo Wissenschaftliche Logik, jo, tedy to vědecké stádium. A teď přichází ta Comtova myšlenka. To, jakým způsobem lidstvo pozná to, co je poznatelné definitivním, pozitivním, vědeckým způsobem, začíná tím, že si uvědomíme, že věda, aby byla vědou, musí mít jednu metodu. Ano. No, kdyby věda měla víc metod, jo, tak by to vlastně žádná úplně pozitivní věda nebyla, protože některé ty vědy by byly méně vědecké než ty druhé, proto ta metoda, kterou mají všechny vědy, musí být shodná. A tato metoda se jmenuje matematika. Ano, v tom textu, v shrnutí, tam je u Friedela, tam je drobná chybička, že Friedel to vykládá tak, jako by první věda byla, u Comta byla matematika. Z některých jeho textů by se to takhle dalo vyvodit, ale on chce vlastně říci, že matematika je to, na základě čeho věda teprve mohla vzniknout. U Hegla to je jak? Věda je to, co může vzniknout na základě Vileme. Ale jo, Haláčkeček, Edita, no, Matěj, Telechtí, no, prosím? Logiky? Ne, věda to je logika. To stádium logiky vznikne na základě? Fenomenologie ducha. No ovšem, a fenomenologie ducha, řekněte to jiným slovem. To je filozofie. No samozřejmě, to je filozofie. Takže teď vidíme ten podstatný rozdíl. U Comta to poznání je jeho metoda. To, jak se k němu dospělo, není filozofická, ale je vědecká. Jo?
vědecká, je matematická. A jo, proto matematika není věda, mimochodem u Comta matematika není věda také, protože nemá žádný předmět. Ano? Neboť Comte je přesvědčen, že čísla jsou konvence. Jo, protože je empiricky orientovaný, jo, je nominalista. Jo, ale jo, to nechme teď stranou. Máme tedy vědu, která bude mít společnou metodu, tou společnou metodou bude metoda matematická a ta se může přizpůsobit předmětům. Jednotlivé vědy se od sebe u Comta liší předmětem a nemůžou být ze stejného důvodu, jako nemůže mít věda dvě metodiky, ze stejného důvodu nemůžou být dvě vědy o jednom předmětu. Kdyby byly dvě vědy o jednom předmětu, jedna z nich by musela být pavědou. Richtig? A ten vývoj začíná tím, že první vědou, která objeví svůj předmět, je astronomie, respektive později Comte dojde k názoru, že ta astronomie je stejná věda jako fyzika, která je druhou vědou. Proč na začátku myslel, že astronomie je jiná věda než fyzika? Napadne to někoho? Ano, Edito. To bylo tak, že to bylo rozdělené, jako že astronomie byla všechno, co je náležené. Edita je, jo, dostane medaily. Dobře, tři bodíčky, jo, jako samozřejmě. Ano, protože ten objekt ještě v době, kdy Comte dospíval, se myslelo, že ta sféra světa, který nás obklopuje, ten, který je tvořen čtyřmi elementy, které se navzájem do sebe motají, je odlišná od té sféry, která se neproměňuje, která je trvalá a dokonalá, je z aetéru. A proto ta skutečná, jednoduchá, úplně přesná věda je astronomie. Během jeho života dozněla tahle ta myšlenka, ukázalo se, že mezi tím světem nadlunárním a sublunárním není žádný rozdíl. Ano? Vzpomeňte si, že jsme si říkali, že jeden z důvodů, proč se dostal do Galileo do sporu s katolickou církví a musel své učení odvolat, bylo, že když se člověk dívá na měsíc dalekohledem, tak vidí, že na měsíci jsou krátery. My se dokonce dneska díváme na měsíc a vidíme tam ty krátery i bez dalekohledu. Ale to je tím, že víme, že tam ty krátery jsou, jo? A měsíc by ovšem podle té teorie o dokonalém světě z aetheru měl být rovnej, placatý, jako není žádný důvod. Krátery my víme dneska, že vznikají tím, že měsíc nemá žádnou atmosféru nebo skoro žádnou a že tudíž meteority, což jsou tělesa, která by tam v té antické teorii neměla vůbec být, protože jako tam žádný takový tělesa, který by lítali světem a mohli něco rozbít, nemůžou být, tam jsou jenom ty dokonalý předměty. A když ty nedokonalý meteority narazejí do toho měsíčního povrchu, no tak tam udělají brázdy a to jsou ty krátery. Jo?
proto si tehdy učení lidé, zejména ti, kteří byli filozoficky vzděláni, vytvořili teorii, že to, co vidíme v dalekohledu, je zrakový klam, že dalekohled je takový přístroj, který zachází s tím pozorovaným tak, že tam vidíme něco, co tam není. Protože v té době byly známy kaleidoskopy, jo, jak jsme si říkali, no tak, že to je, že takový lidé, šejdíři, jako je Galileo a jiní, vytvořili takový gigantický kaleidoskop, který nám měl udělat obraz některých nebeských těles, že vypadají tak, jak nejsou. Jo? Já jsem jednom z těch prvních výkazů říkal, že Galileo poprvé, když vyzkoušel ten dalekohled, který k astronomickým účelům vynalezl, tak ho namířil na Jupitera a zjistil, že tam, že ve vesmíru je víc těles, než jich tam je. Tedy, abych to řekl správně, než jich tam do té doby bylo. Protože viděl, že Jupiter má měsíce. Jo. Teda, on neviděl všechny ty Jupiterovy měsíce, ale ty, co viděl, nazval medičejskými hvězdami. A posléze, když mu to došlo, to trvalo pár let, tak pochopil, že to je základní důvod toho, proč to učení o těch dvou světech, tom suplunárním a supralunárním, nemůže být platný, protože jo, Galileo byl upřímně věřící křesťan, žádný heretik. A pro Galilea bylo naprosto jasný, že když Hospodin tvořil svět, tak proč by tam tvořil nějaký hvězdy, které nejsou vidět? Proč tvořil Hospodin svět? No přece pro člověka. Jo? Jo? Teprve to učení, který Galileo vymyslel, že Hospodin vlastně člověku věřil dvě knihy. Jedna je Bible, jo, a ta je pro lidi i takový ty obyčejný, jo, od jak živá, nebo od doby proroctví k dispozici. Ale vedle toho stvořil, pod té Galileovo učení, Hospodin ještě jednu knihu. Ta není napsána písmeny, ale čísly, matematicky, a není napsána na papíru, nebo na pergamenu, nebo na nějakém jiném takovém nástroji, ale je zapsána do přírody tak, aby byla na začátku nečitelná a aby taky těm, kteří na to nemají hlavu, nepletla tu hlavu, tak ji můžou poznat až tehdy, když k tomu dorostou. A byl přesvědčen, že on je člověk toho století, kdy k tomu dorostli. Ano? Takže první věda je fyzika, týká se rozprostraněných těles, jo? A začalo to, řekněme, v 17. století. Ty vědy, které mohou existovat, se budou vyvíjet postupně, protože každá z těch věd musí převzít metodiku od některé z té vědy předchozí. Protože ta metodika musí být stejná. Ona si tu metodiku samozřejmě upraví pro své poměry. A trvá asi 100, 150 let, než je ta věda poznána víceméně definitivním způsobem, tedy tím pozitivním. Ano? Fyzika tedy někdy v polovině 18. století, tedy řekli bychom objevy Maxwellovými a Faradayovými, byla poznána v Comteově smyslu už jako téměř úplně.
během 17. století se odvodila druhá věda, chemie, která převzala metodiku od fyziky a začala se zabývat ději v těch rozprostraněných tělesech. A zas bude trvat asi 150 let, kdy bude chemie dobudována do dokonalosti. Třetí věda vzniká někdy na pomezí 18. a 19. století, jmenuje se biologie, a biologie je věda, která se zabývá speciálními ději uvnitř těch rozprostraněných těles, které nesou souhrnné jméno život. Jo? Dalo by se také říci, jak to říkali pozitivisté, biologie je chemie uhlíku. Jo? Všechny živé organismy obsahují uhlík. Ale všechny živé organismy jsou charakteristické tím, že se živí ze svého prostředí. Neživé organismy se neživí ze svého prostředí. Neživé organismy nežijí, trvají ve své existenci a opotřebovávají se v té své existenci. Zatímco živé organismy se vyživují z prostředí a trvají ve své existenci tak, že jsou schopny produkovat stejné organismy, jako jsou oni, na základě pohlavního rozmnožování. Ano, to je třetí věda. Zase bude trvat 150 let, nebo 150 let, než bude dobudována pozitivně. Víte, Comteovi by se dnešní stádium biologie, to by se teda líbilo. Jo, jako víte, on byl bytostně aristotelik. A co to ten Aristoteles vlastně říká? No, že obecné pojmy jsou, existují, ale jsou ve věcech. Pojem každé živé věci je zapsán na těch chromozomových vláknech, jako do detailů, pomocí abecedy tvořené čtyřmi písmeny, těmi aminokyselinami, a vědci jsou schopni jako dekodovat tenhle ten zápis a vytvořit umělé ty živé organismy. Regnum hominis, království člověka. Bůh byl nahrazen člověkem v bílém plášti. Jo? Comte byl zároveň přesvědčen, že tímto výčtem tří věd by byl vývoj vyčerpán. Vymyslel ještě další vědu, my bychom dneska moderní terminologii řekli postuloval. On řekl, že musí existovat ještě věda, která v jeho době neexistuje v pozitivním stádiu, ale brzy vznikne. On se správně domníval, že vznikne, až už tady Comte nebude. Comte tu vědu sám ani nezačal budovat, protože se začal věnovat něčemu, co je důležitější, jak za chviličku řeknu. Jo? Tuhle vědu v Comteově smyslu a jako Comteovský úkol převzal Emil Durkheim, francouzský sociolog, zakladatelská bytost sociologická židovského původu. Emil Durkheim se proslavil mimo jiné tím, že přinesl do bádání o společnosti matematické metody. To je jeho,
To byl ten úkol, který mu vlastně jaksi neadresně uložil Comte, jo? A jako tím vznikla sociologie. Sociologie u Comta a u Durkheima definována jako věda, jejímž předmětem jsou vazby, tedy něco takového jako chemické vazby, jo? Mocenství a valence se říkávalo za mého školního věku. Něco takového, jako jsou chemické vazby v těch rozprostraněných tělesech. Tyhle ty vazby budou k těm chemickým navíc v některých těch živých tělesech. Ano? Vidíte, jaký jsou vazby mezi těmi vědami. Sociologie musí převzít metodiku od těch matematické, aby popisovali, a jaké jsou to vazby. No to jsou vazby mýtického, náboženského, religiozního charakteru. Víte, co znamená to slovo religio, které ve většině jazyků znamenají náboženství. Čeština je v tomto smyslu jako velmi nevypovídající jazyk, protože to slovo náboženství je slovo, které nevyjadřuje to, co náboženství je. Náboženství je to, co je na Boha. Rozumíte, když je něco, někdo je na motýli nebo na ženský, jo, rozumíte tomu? A něco je na Boha. A to je, nebo někdo je na Boha. Jako považuje Boha za důležitýho. Ten, kdo je entomolog, považuje za důležitý hmyz, nebo ten, kdo je na motýli, považuje za důležitý motýly. Ten, kdo je na ženský, považuje ženský za důležitý. Je, a ten nábožný člověk, ten je na Boha. Vidíte, jak je tam to, jak to slovo v češtině je vytvořeno, dalo by se dokonce napsat text eseistický na téma, proč jsou Češi tak silně ateistický národ. No protože mají náboženství. Jiní mají religio. A co to znamená religio? To je závazek. To je závazek. To je ta vazba mezi námi a Bohem. Já jsem to tady vykládal, že to je ta vazba odpovědnosti. Převzetí, v dnešním stádiu převzetí spoluodpovědnosti za svět. V dávné době to bylo tak, že odpovědnost za svět mají Bůh nebo bozy, jo? A my jsme proto na bohy. Jo? Je důležitý, že každý má říct, na který bohy je, jo? Jako kterých bohů. Tohle slovo, to slovo náboženství nevyjadřuje to, co je podstata náboženství, ale je velmi srozumitelné a funkční. Ano, říká to, co učil Nietzsche, každý má buď boha nebo modlu. Lidi, kteří jsou bytostně nenábožní, vůbec neexistují. Jsou naprostý výjimky. I když si spousta lidí, včetně mnohých z vás, myslí, že jsou nenáboženský, že jsou ateisti, jo? To je velký omyl. Oni si jenom na místo toho Boha dosadili nějakou modlu. To je to, co říká první na to přišel Friedrich Nietzsche. Každý má buď Boha nebo modlu. A dějiny náboženství jsou o tom vztahu odpovědnosti, který je mezi člověkem a Bohem. Ty staré formy házejí celou tu odpovědnost na bohy a bohy jsou jak se specializovaní co do své odpovědnosti za určité úseky. To nějak tak jako ve vládě.
No, ty panteony mají rozdělený ministerstva, jo, jako ty bozy politeistického panteonu mají každý nějakou funkci. Dokonce pozůstatek tohodle panteismu je v katolickém křesťanství, když jednotliví světci mají odpovědnost za například jednotlivé profese, města, jo? Každý má to ochranné božstvo. Já jsem to tady možná říkal v přednášce, která byla na svatého Mikuláše. Svatý Mikuláš je světec, který má odpovědnost strašně rozptýlenou, ale ta, v kterého známe všichni, nám zůstala utajena. To, co se děje na toho svatého Mikuláše, to je pozůstatek legendy, která spojuje svatého Mikuláše s patronstvím prostitutek. To jsem nevymyslel já, to jsem se dočetl k vaší radosti na internetu, jo, tak a nedávno, jo, nevěděl jsem to, ověřil jsem tu znalost z internetu a je správná, jo, svatým, ta legenda s těmi dárky a punčochami a tyhle ty všechny věci je spojena od toho, že svatý Mikuláš se dověděl, že jedna schudlá rodina, která má 3 dcery, a protože jsou chudí, nemůžou ty dcery dostat věno, tak si ty dcery na to věno budou muset vydělat, jak bylo tehdy poměrně rozšířeným zvykem u nemajetných dívek, totiž ve veřejném domě. A už je do toho veřejného domu umístila rodina, tatínek s maminkou, jako ty děti do tý, no, a svatý Mikuláš vzal potřebný obnos a podělil ho 3 a oknem toho nevěstince do 3 komůrek, kde tyhle ty nebohé holčiny byly, jestli před použitím nebo po použití či vícenásobném použití dívčin, to se v té legendě nepraví. Ale děvčátka nebyly hamižné prostitutky, které by se zaradovaly nad tím, kolik už si tou svojí činností vydělali, ale pochopili, že jim nebe poskytlo možnost, jak od toho trpkého osudu prostitutky se zachovat, opustili veřejný dům, vyplatili se a ještě jim zbylo na věno. A jo, takže i ta myšlenka, že v blízkosti toho svatého Mikuláše se vyskytuje ten čert, který měl zřejmě povahu bordel mama, jo, tam je zakotvena. Ano, tak jak jsem koupil, tak prodávám, zjistěte ty to sami a zaujměte k tomuto obyčeji to stanovisko, které pokládáte za užitečné. Mě překvapilo, že dneska už se to slaví tak, že oni ty nebeský bytosti mají přistupovat k těm dětem, pokud možno na pódiu, ještě by měli být odděleni drátěnou mříží, aby děti byly ujištěny, že ti čerti a konstatování ten Mikuláš a ty anděle na ně nemůžou, že jsou jako v televizi. To jsem zažil jenom u příležitosti toho, že vnučka byla na mikulášské besídce pro děti na náměstí Míru, jestli tam viděli. Tam ti andělé, ku podivu, jako hopsali s těmi čerty, jo, to mně přijde jako, jo, dokonce takovým způsobem, že bylo vidět, že v sobě vzájemně
pociťují určitou sympatii a to by přece nemělo být, měli by vůči sobě pociťovat odpor, no ale oni by odděleni podle pohlaví, i když tam bylo i pár andělů, který byli zřejmě alternativně sexuálně orientovaný a pár čertic se tam také vyskytlo. No, odbočka stranou. Tedy mýtické a náboženské vazby ve společnosti. Ano, ty drží tu společnost pohromadě a ty je potřeba zkoumat a upevňovat. A to se dá dělat matematicky. Když to Durkheim začal dělat, tak zjistil, že za Comta ve Francii ještě takový vazby byly. V Anglii už začaly upadat a postupně vlastně během toho století, kdy se měla ta sociologie založit, toho 19. století, předmět té sociologie, který byl pracně Comtem vybudován, přestal existovat. Protože ty vazby se rozpadly. Jo, jako lidé byli vyhnáni ze svých domovů a profesí, byli sehnáni z půdy, uchýlili se do předměstí rozrůstajících se měst, které po napoleonských válkách zbouraly své hradby a jo, inverzně se změnil způsob obživy. Dřív lidé žili v městech, před rokem 1800 lidé žili v městech, ale obživu měli mimo to město. Jo. Žili z venkova, jo, z toho, co bylo co se na venku urodilo a dovezlo se do města a tam se prodalo. Teď se to stalo tak, že hradby po napoleonských válkách bylo jasný, že jenom tupohlaví měštěné si nechají městské hradby, protože městské hradby, které měly bránit obyvatele města rozvojem dělostřelby, která je jedním z největších přínosů a objevů napoleonových, každý hradby jde rozstřílet. Hradby ztratily svoji ochranou funkci, byly zbourány a města se rozlila do krajiny a zároveň venku se přestalo dařit lidem, protože půda byla rozparcelována, tedy parcelována velkostatkáři a obyčejní lidé byli z té půdy sehnáni a museli dojít do města, jo, aby získali prodejem své pracovní síly obživu. Jo. Kdyby Comte postuloval předmět té vědy, kterou nazval sociologií, jo, to je takový pozoruhodný kalk, který spojuje jedno latinské a jedno řecké slovo, bastard, jo, nevědomí, jo, on chtěl jakoby spojit ty dvě tradice, ale kdyby to psal o 50-60 let později, tak už by neudělal tyhle vazby těžištěm té nové vědy, předmětem té nové vědy a dokonce by pravděpodobně tu novou vědu ani nezaložil. To prosím, odpovědnost za tohle tu hypotézu padá na mou hlavu jenom. Jo? Neboť ty vazby, které po rozpadu těch vazeb náboženských, mýtických a tradičních se změnily ve vazby, které odpovídají principům termodynamiky. Jo? Termodynamika je jedna z takových věd, která jako vlastně narušuje tu Comtovskou škálu věd.
neboť je termodynamika fyzikální věda? Já vím, že vy říkáte, že je, že dneska se na tom všichni dohodli. No ale počkejte, jaký je předmět fyziky? No ty rozprostřenění tělesa. Může být nějaká fyzikální dynamika z tohohle hlediska? No fyzikální dynamika přece spíš než do fyziky patří v tom kontově členění do chemie. Pletu se, pane inženýre Friedrichu? Nepletu, že jo? Jo? Já nevím, já nejsem odborník, jo? Ale nejde o to, že to dneska tak je. Jako za kom ta termodynamika byla nebo nebyla? Comte umřel v 50. letech 19. No nic moc, jako ty velký objevy termodynamiky je druhá polovina 19. století. A představte si, jak univerzální vědou by se stala chemie, kdyby polkla i tenhle ten kus fyziky. Jo? Mimochodem, takhle vznikají ty mezivědy, jako fyzikální chemie, jo? Nebo biochemie. Jo? Ale kdyby ona sežrala celou tu sociologii, protože davové chování předtím, než byly zbourány ty rodové vazby, než propukla průmyslová revoluce, původně ve Velké Británii, později v celé Evropě a posléze v celém světě, tak davové chování bylo výjimečnou záležitostí. Teď se stalo tím nejdůležitějším jevem, který je možné vědecky zkoumat. Ale ta věda by nemusela být. A dokonce v průběhu vývoje sociologie to jednu dobu vypadalo, že se sociologie stane tou exaktní vědou, speciální disciplinou termodynamiky. Jo? Neboť tam se skutečně v davu se ty podněty šíří podobným způsobem na základě jako fyziky chaosu a takovýchto záležitostí, které se dají docela dobře vysledovat. Rozumíte mě? To je takový velmi odvážný, neortodoxní interpretační výklad, ale jo, jako samozřejmě, že ta kontovská klasifikace věd dneska už neodpovídá té realitě, ale velká část vědců dnešního světa, jo, nejenom těch přírodních, jako ještě žije v té atmosféře, a tady ne vědecké, ale já řeknu náboženské, která je příznačná pro pozitivismus. Víte, Comte nevybudoval tu sociologii sám, protože se v posledních 10 letech svého nepříliš dlouhého života věnoval budování nového náboženství, které bude dokázaným, to jest vědeckým náboženstvím, a nahradí posléze všechna předchozí náboženství a ideová přesvědčení a ideologie. A toto náboženství se jmenuje náboženství humanity. Jo? Jako Comte to náboženství vybudoval do detailu. Kult, liturgii, jo? Založil nový kalendář, jsem tady říkal. Jo? Můžete si ho, pokud umíte francouzsky, německy nebo anglicky, vyhledat na internetu. Česky jsem ho tam nenašel. A ten kalendář je roztomilej tím, že to náboženství humanity má Boha, jímž je nejvyšší bytost. Ta nejvyšší bytost, ta jako dohlí, to je vlastně lidstvo, chápané jako osoba, jo? Tato nejvyšší bytost nahradí Boha a má být za to uctívána. Patočka říkával, že Comte zavedl
empirickou nesmrtelnost. Jo? Kant byl empirista. Jo? Jako to je důležitý a o tom se můžeme dál i bavit. Jak taky Kant za svého života zůstal úplně nevyslyšen. A pokud mu někdy někdo porozuměl, tak to byli anglosasové a Američané. Jo? Jako, podívejte se na ty texty, které máte v této souvislosti z knížky docenta Majora, mého někdejšího kolegy a učitele. Jo, to je pěkná ještě za komunismu bezpartijním Majorem vypracovaná historie postklasické filozofie 19. století. A jo, tam musíte dát jenom pozor, že v těch textech Major občas má úlitbu bohům. Jo, jsou tam takový 2-3 řádky, kde řekne, jestli to bylo idealistické nebo agnostické a takový ty prostý slova z marxismu, leninismu, aby mu to vydali. Jo, ale jinak ty výklady těch myslitelů jsou výborný. Major byl pozoruhodně, nebo on ještě žije, jo, jako on je téměř slepej, ale ještě myslím, že aspoň jsem neviděl nikde, že by byl jeho nekrolog. Tak to doporučuju, podívejte se tam na ty výklady těch ohlasů. Já na to nebudu mít asi dost času. V tom anglosaském světě to jsou takový myslitelé jako otec a syn Millové. Jo? John Stuart Mill je ten syn, to je ten nejslavnější. Jo? A Bentham, úplně takový nejpopulárnější myslitel 19. století je Spencer, Herbert Spencer, jo, a utilitarismus, to se tak šíří zase znova. Já jsem teď, převčírem jsem musel asistovat při dvou doktorátech z aplikované etiky a zjistil jsem, že ten svět prorůstá utilitarismem. Zoufám si nad tím, utilitarismus to je taková ta nauka o tom, že dobro je to, když se zlepší životní podmínky co největšího počtu lidí. Jo. Neudržel jsem se při citaci jednoho takovéhleho autora a pobouřil jsem komisi tím, že jsem si ulevil ten blb. Současný americký profesor. Jo? No to je opravdu blbost, rozumíte? Jako taková dobře znějící. Ale jo, to je ten pozitivistický klam a mam toho dokázaného náboženství. Jo? Abych to doložil anekdotou, jak je mým zvykem. Za bývalýho režimu paní učitelka ve třídě se ptá děti, a jak je to v soudobých Spojených státech? Jo? A děti se hlásí a říkají, hlad, bída, nezaměstnanost, bijou černochy, jo, a jo, tohle to, ano. A jedním slovem, imperialismus, říká paní učitelka. A jak je to u nás, jaký je hlavní úkol našeho rozvinutého socialistického humanismu na cestě ke komunistické společnosti. Děti se zase hlásí a říkají, dohnat a předehnat Spojené státy. No. Takhle si to možná docela zapamatujte. V Comtově pojetí, tak jak to píše Politik pozitiv, to je jeho nejvýznamnější spis, se říká, že náboženství je stav dokonalé vnitřní lidské harmonie,
a náboženství, zatímco kdysi to bylo náboženství fiktivní, potom to bylo náboženství zjevené a dnes je to náboženství dokázané. To, že on říká, že to bylo zjevené, víte, to slovo jev, jevitice má fenomenologicky velký význam a filozoficky je to důležité slovo, ale do běžného jazyka to zjevení má etymologickou souvislost s tím, že říkáme, ta je ale vyjevená. Jo? A myslí se, jo? Že kouká jako tele na nový vrata. Jo. Náboženství zjevený je tak trochu, ono je vyjevený, jo, jako jeho potřeba jako potlačit, myslí Comte. Zatímco dokázané náboženství je náboženství vědy a ono nám zajišťuje empirickou nesmrtelnost. Co to znamená empirická nesmrtelnost? No vy všichni tady spějete k tomu, abyste se stali vědci a budete bádat a bádat, až něco vybádáte a pak jo, také ten Comtovský požadavek je, aby každá vědecká práce je práce ozlomená, která zlomila okovy nesvobody, je tvůrčí. Každá práce, včetně bakalářské, má mít nějaký originální tvůrčí přínos. A tento originální tvůrčí přínos bude malinká částečka v té velké budově lidské humanity, kterou každý človíček přinese na tu hromadu. A ta hromada bude růst, až z ní vyroste velká katedrála. A my všichni, co jsme se na stavbě této budovy katedrální, která bude kontvítit do 150 let, 100 let po něm vybudována, každý tam přinese svou cihličku, nebo vždibec malty, nebo sloupek, či kousek potrubí, a to potrubí a sloupek a cihlička se budou jmenovat po něm. Jo? Cihlička Viléma Pospíšila, jo? Sloupek Zdeňka Pince. V katedrále svatý Barbory v Kutné Hoře, jo? Byli jste tam, doufám. Až tam pojedete příště, tak se podívejte na těch obrovských kamenných kvádrech, z kterých je ta katedrála vybudovaná. Jo? Jsou značky kameníků, který ten kamen, značka kameníka, každý kameník, který otesal ten jeden kámen, si tam udělal značku. Těch značek je tam hodně a můžete vidět, kolik jako těch lidí, to je práce na řadu let. A jsou tam také kvádry, které tu značku nemají. Ty tam někdy, protože došlo k nějaký havárii, tak je nahradili jiným a ten už je třeba strojově udělaný tak, aby vypadal, že je osekanej ručně. Jo? Tak se stalo, že v tom Comtově nejdůležitější věc, kterou na konci svého života Comte udělal, je kalendář. V tom kalendáři je 365 světců, jo? Po který se jmenují jednotlivé dny, jo? Na které si v tom Comtově kalendáři budou všichni myslet. On tohle, co on považoval za nejdůležitější, to, jak vám říkám to dneska, ani to myslím, není česky. Jo, jako, nenajdete to, nikdo se tím neřídí, nikde ten kalendář neplatí.
Jo? Větší světci, po nich se jmenujou týdny, ještě po větších se jmenujou měsíce. Jo? A tohle všechno má vybudovanou liturgii, která nám zaručuje zkušenost přežití. V kontovském slova smyslu, až umřu, budu žít ve vašich myslích. Jo? Ale co ve vašich myslích? To by mi bylo milé. Ale dneska to máte tak na vědci, je nejdůležitější, jaký má citační index. Jo? To jest, kolik vědců a dělají se čárky a koeficienty, to se vypočítává, je to scientometrie, čistě kontovská. To je míra nesmrtelnosti, který jseš, dokud tě citují. No, já vždycky říkám, v tomto smyslu Platón je spolehlivě nesmrtelný daleko víc než Ježíš Kristus například, protože Ježíše Krista necitují v náležitých časopisech, který by měli ty koeficienty, jo, kterýma se to násobí. Ale tohle je ta empirická nesmrtelnost. Je to myšlenka, že existuje něco jako zkušenost přežití a každý z nás to zná, každý z nás přežívá pořád sám sebe a přežívá sám v sobě druhé, ty, kteří s ním už nekoexistují a ty, kteří s ním tedy přestali koexistovat, a tento proces vytváří život. A toto jsou dějiny. To je velká myšlenka, já ji karikuju, protože ona sebou nese ten koncept náboženství dokázaného, to je náboženství vědy. Věř ve vědu a spí beze strachu, vždyť už přece není středověk. Jo? A když přijdou mraky, plné prachu a z nich kapou kapky jedu, věř ve vědu a spí beze strachu, když už přece dávno, přece už není středověk. Jo? To je Werich 58 z těch předsen s Horníčkem a Werichem. Podívejte se na to, to je jako na motivy té písně byly kdysi nové, že i praotec Noé se bál, tady se nic nevejde, takhle to přece nejde dál. Jo? Jestli tato potopa nepřestane, ani medák naživu nezůstane. Jo? Teď ta novověká varianta je tahle, jako v 50. letech, my to dneska už necítíme tak radikálně, ale v 50. letech, kdo věřil, že jaderný konflikt nenastane, to byl bláhovec, i když to zatím nenastalo. Víte, ale kdyby jsme byli normální, tak bychom v této věci konstatovali, že to nenastalo, je jeden z největších gigantických zázraků, které přesahují jakoukoliv lidskou představivost. Jako žasnu, jo? No, ale v toto jako opravdu mohu být lidsky vděčný takovému problematickému dětkovi, jako byl Nikita Sergejevič Chruščov, že v tom kubánském konfliktu přiznal, že je lhář všech lhářů, ale nešel do toho konfliktu. Stejně jako John Fitzgerald Kennedy, jako měl tolik odvahy, že se tomu vyděračskému Chruščovovi
postavil a bejval by do toho, do toho konfliktu půjde. To jsem teda opravdu stuhl. Jo? Ale ukázalo se, že to byla licitace, která měla pozitivní efekt. Jo, Marek už mě přišel vysvobodit, ale ještě mám 7 minut. Já jsem chtěl zakončit tu dnešní přednášku tím, že vám ukážu, že v průběhu 19. století se ukázalo, teď jsem ukázal, že ta sociologie vlastně vznikla tak trochu omylem. Jo? Jako dokonce, když Durkheim věděl, že nejdůležitější sociologická disciplína je sociologie náboženství, samozřejmě. V kontovském slova smyslu nic jiného to být nemůže. Napsal Elementární formy náboženského myšlení. Můžete si přečíst, to skvělá kniha i česky. Jo? V ní ale materiál čerpá z náboženských představ australských aboriginů. Protože tam je ještě možný najít ty formy, které drží to společenství pohromadě. Richtig, jo? Max Weber, který je v našich podmínkách jako zakladatel sociologie uznávanější než Durkheim, ale to jsou souřadné postavy. V této souvislosti mluví o náboženství jakožto o odkouzlení světa. To je důležitý motiv. Jo? Proto jako ty úvahy o náboženství jsou strašně důležité. Ale tedy tak, jak sociologie vznikla, i když mezi tím vlastně téměř ztratila svůj předmět, vznikly také jiné disciplíny a nejzajímavější je, že ten děj se měl tvořit právě kolem těch disciplín, které by eventuálně přibyly. Masaryk byl přesvědčen, patřil k těm lidem, kteří byli přesvědčeni, že vedle sociologie, která se zabývá těmi vazbami, které drží ty společnosti pohromadě, je potřeba dělat ještě jakousi sociologii, která se bude zabývat těmi vysílenými, nemocnými společnostmi, jakousi patosociologii, kterou posléze, která měla být nazvána psychologií. Masaryk napsal knihu, která se do jisté míry považovala minimálně za první vlaštovku této knihy, této vědy. Ta se jmenuje Sebevražda. Sebevražda jako logický důsledek reakce mladých lidí na růstající sebevraždy, protože lidé ztratili Boha. Protože Bůh je mrtev a nahradil ho titanismus. To je Masarykovo celoživotní přesvědčení. Ta myšlenka, že by vedle sociologie byla možná ještě pátá věda, ta se měla jmenovat psychologie. A já jsem tady v tom nedělním výkladu jsem říkal, že když Franci Brentánovi na Vídeňské univerzitě jeho vyloučení z katolické církve zabránilo v převzetí katedry dogmatické katolické teologie, protože přestal být katolíkem, tak mu dali katedru filozofie s úkolem vybudovat předmět pro psychologii. Ten předmět Brentáno vybudoval, převzal tu Comtovu pozitivistickou teorii, že obory lidského poznání se zvědečťují podle určitého zákona a tak, jak došlo v jeho století ke zvědečtění biologie, je tu předpoklad pro zvědečtění psychologie. A myslel,
že tím, že se stane vědeckou, bude první disciplínou filozofie. K tomu musí mít psychologie vlastní obor fenoménu. Tyto fenomény nazval Brentano psychickými fenomény a odlišil psychické fenomény od fyzických fenoménů, které jsou předmětem přírodních věd. Ty psychické fenomény jsou definovány dvěma znaky. Na rozdíl od fyzických se vyznačují tím, že jejich existence je jistá. To je motiv, který Brentano převzal od René Descartes. Vnímání, to, že něco vnímám, je jisté, zatímco vnímané, to, co vnímám, není jisté. Vnímané je fyzický fenomén, vnímání je psychický fenomén. Psychologie se zabývá vnímáním, ne vnímaným. To, že vidím svetr, který má Marek na sobě jako černý, je evidentní, já ho tak vidím. Ale já jsem částečně barvoslepej a neumím rozlišit mezi černou a modrou barvou, tmavou modrou barvou. To znamená, je docela možný, že Marek má svetr modrý, tmavomodrý, a já ho vidím jako černý. Jaký máš svetr? Prosím? Asi čierny, ano. Ale mezi čiernym a černým není žádný rozdíl. Ale pro mě je to, jo, ale to, jestli ten svetr je opravdu černý, to je záležitost chemie. Jo. Šoupneme ho do nějaký chemický laboratoře a tam zjistějí, jaký kmitočet má ta barevná frekvence, z který je to udělaný. Rozumíte tomu? To je objev jako kráva, jo, jako z toho něco mohlo být, kdyby ho někdo sledoval, jo, ještě tam ten druhý rys. Každá kogitácio má své kogitátum, je charakterizována vlastním druhem vztahu k předmětu. Tomuhle Brentano říká mentální či intencionální inexistencí předmětu. Mentální v duchu, či intencionální inexistencí, neboli neexistencí předmětu. To je myšlenka převzatá z aristotelsko-scholastické tradice. Brentano byl aristotelik. Ty dvě věci by normálně vůbec neměly jít dohromady, ale ukazují, že předmětem té další vědy, vlastně už té sociologie, jsou intencionální struktury. Ty vědy od toho čtvrtého stupně klasifikace věd se nezabývají tím, co je v subjektu, co se děje uvnitř člověka, a co je v objektu, co se děje tam, kde poznáváme. Zabývají se tím, co je mezi tím. Tohodle se chytí Husserl. Jo? To je fenomenologie. Ano, ty noetické a noematické struktury, které tvoří nový předmět vědeckého výzkumu, do té doby tohle nikoho nezajímalo. Rozumíte? Když buď to zajímá, subjektový, objektový rozštěp je v tom, že jedni říkají, že to je všechno v tom objektu, a druhý říkají, že to je v tom subjektu. A pak přijde Hegel a řekne, že to je všechno dohromady. Taky, ale jinak. Jo? A teď vidíme, že ono to není všechno dohromady. Můžeme zkoumat tyhle věci jakoby o sobě, to je záležitost těch věd, které nejsou humanitní, a to, co se týká tady toho, to je inexistentní. To, jako to, co se děje při tom, když já tady vnímám paní kolegyni, to nemůžete nafotografovat. Jo? Jako teda možná, když bych se na to soustředil, tak byste mohli nějakými přístroji na mě zjistit, co to se mnou dělá.
Jo, jako například by se na mě vyzkoušelo, že nejsem homosexuálně orientován. Jo, a možná, že to, že jo, kolegyně se usmála, jo, jako vlastně, jo, mohla se strašně zašklebit a podat si na mě stížnost pro genderový atak. Ale jo, jako to moje sázka na to, že ona není genderově postižená, jako se ukázala splňující a zase tyto jevy by se možná nějak v tom, jak je to u ní a jak je to u mě, by se promítly, ale to je eventuální záležitost pro přírodní vědce, ne pro humanitní, jo? Jako nás zajímá, můžeme popsat, dokonce vy byste to mohli popisovat, co se to tady odehrává, co se to teďka odehrává, rozumíte? S tímhle ovšem musíte velmi opatrně, když budete vyjednávat s určitými exponenty těch jednotlivých věd, které se touhle cestou neřídily. Dnešní psychologie spíš neví, že nějaký Brentano existoval. Jo? A rozhodně se nedala tou cestou. Psychologie se stala změtí motivů v důsledku toho, že na jedné straně se chytili toho, čemu se v anglosaském světě říká behaviorismus, tedy výzkumu chování. Jo? A jo, to se dá dobře sledovat, ale behavioristi jsou lidé, kteří zkoumají chování, ale nevědí, že Aristoteles rozlišil mezi jednáním a chováním, že chování máme společné se zvířaty, že je typové a dá se měřit, zatímco jednání je originální. Jo? Protože to psychologové nevědí, tak nevědí, že existuje v biologii věda, která se tímhle zabývá. Jak se ta věda jmenuje? To se jmenuje etologie. O vztahu, jo, jako jsou i takový vzdělaní psychologové, jako kolegyně Lindová z naší fakulty, která říká, že etologie je jiný jméno pro psychologii. Jo. No ale to se úplně nahlas nesmí říkat ani mezi etologií, ani mezi těmi psychologi, jo, to je velmi, velmi obtížné, ale, víte, ten subjekt, objektový rozštěp, to je stržení toho mostu, který v antice byl mezi subjektem a objektem. Když Aristoteles říká, že duše je jakýmsi způsobem post všechny věci, tak to je ten most. Jo? A nás zajímá ten most. Jo? Ten je ale Descartesem stržen a Brentano se ho pokusil nově vybudovat. A to tak, že ukázal, že předměty jsou vlastně trojího druhu. To, co vnímáme, to vnímané, jsou jednak představy, jednak soudy a jednak hodnoty. A ty dvě vyšší fundují, jsou založeny na tom původním. Představa tam musí být vždycky. Soud je zjištění, to je naprostá revoluce v aristotelismu, soud je zjištění, respektive můj soud o tom, zda ta věc existuje. Vnímám Viléma Pospíšila, to je představa, vypadá jako Pospíšil. Soud je, že se mi to nezdá, zeptám se, vidíte ho taky, tamhle ten, je to Pospíšil, jo? A hodnocení, je to dobrý student, jo? Hodnocení je dobrý, jo? Možná, že je špatný fotbalista, to, jo? To by bylo nekompetentní rozhodování, ale dobrý student, to mohu já nějakým způsobem odpovědně říct. Představování, souzení a hodnocení. Hodnocení vyjadřuje vlastně moji, o tom, že to je evidentní hodnocení. No, já tomu přisuzuju tu hodnotu, je to pro mě je dotyčná žena krásná, jo? A dotyčný muž je pro mě z hlediska krásy irrelevantní. Jo, jako nic mi to neříká, nevidím na něm ty bicepsy, nebo já nevím co. Jo,
Takže s pojmem soudu a uznání pronikla do Brentána nebo u Brentána speciální problematika, která nehrála u Aristotela zvláštní roli. A to byla problematika pravdy, která sem pronikla. To je pro nás velmi důležité. Řekneme si dopředu, že Husserl vyrostl z novopozitivismu třetí generace, z takzvaného empiriokritismu, a odtud se ve svém kontextu fenomenologie, který v mém výkladu ukazuje, co měla být ta komtovská věda, jako co měla být komtovská filozofie. O Comtovi se soudí, že on zrušil filozofii, že jí podně poskytl pouze velmi omezené metodologické místo, zejména logice. Ale ono je to tak, že Comte chtěl tu duchovní autoritu obnovit prostřednictvím filozofie, která by jakožto epistemologie nesla v sobě motiv reflexe nad vědou. Filozofie se u Comta má zabývat tím, co činí vědu vědou. Bohužel v tomto ohledu se Comte vůbec neproslavil. Comte se vůbec za svého života moc neproslavil, jak jsem říkal, ale to je jiná pohádka. Děkuju vám za pozornost, přeju vám hezké prožití vánočních svátků, hlavně vyhněte se Ježíškům, Satanům Klausům a Zemanům a jiným. Dětka mráze taky nemůžu ani cítit, ale já jsem vždycky říkával, mráz přichází z Jilské, protože ředitelem filozofického ústavu byl výborný člověk, docent Mráz, a když přicházel na ústav filozofie a religionistiky, velký překladatel Aristotela, tak jsem vždycky říkal, Mráz přichází z Jilské, zatímco Zdeněk Mlynář napsal knihu Mráz přichází z Kremlu. A to je o 68. roce a o okupaci. Tak. Děda Mráz je ovšem někdo, studenti říkali Mrázovi Děda Mráz, ale to se mi vždycky velmi okřikoval. Dědek Mráz je hnusnej. I Mrazík je v podstatě hnusný, ale každému podle jeho rozhodnutí. Tak.